Vlastně jsem vás zapomněl přivítat. Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude něco jiného než Minecraft a Geometry Dash. Dneska budu tady jakoby upravovat animatroniky. Takže si to užijte. A takže jo. Samozřejmě to je bez komentáře, abych toto... Takže jo, dejte like a pokud jste tu nový, tak odběr. Tak to bude pěkný. Normální foxy. Nebo spíš, není to normální, je to ten takový ten unwittered. To bude. No, teď už to vypadá jako, že tam to je nějak poničený. Jo, to jsem bez komentáře. Pardon. Ještě zvoneček, aby vám už nic neuniklo. Počkejte chvilku. Ano. Ano. Ok. Jenom mi někdo volal tak. Tak musel. Táčení videa. Ale. Teďka vypadá už on vytrt.
Tag. Teďka poslední věc, kterou uděláme. Pardon, já jsem to udělal blbě. Tak tohleto. Potom dáme efekt. Blur. Třeba smart blur. A teďka to vypadá jako normální. On vytrt Foxy. No. Tak jo. Tak pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr. A to jsem vlastně říkal. No. Tak já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa. Čau.